Tip Sport. Ještě před nedělním utkáním Plzně s Litvínovem se oficiálně a definitivně rozloučili s kariérou Martin Straka a Jaroslav Špaček, dvě ikony plzeňského hokeje. Jejich pozvání na exibiční zápas přijel Jaromír Jágr, Petr Nedvěd, náš hokejový expert David Pospíšil a třicítka dalších vynikajících hokejových osobností. Martin Straka už má loučení za sebou s Jaroslavem Špačkem. Dnes to čeká na Jiřího Hanzlíka. Samozřejmě, že ikony Martin Straka a Jaroslav Špaček, ale nutno podotknout, že Jiří Hanzlík odvedl pro Plzeň minimálně stejnou práci. Obrovský kus práce, je vidět, že měl spoustu zkušeností. Takhle dlouho vydržet hrát na nejvyšší české, československé úrovni, to klobouk dolů. Já si myslím, že si plně zaslouží ovace, pokud možno zaplněného plzeňského stadionu. Ale vraťme se ještě k avizovanému zápasu, exibičnímu utkání, v němž proti sobě nastoupili Martin Straka a jeho tým a Jaroslav Špaček a jeho tým. Tahle rozlučka měla oficiální název Rozlučka dvou ptáků. Velkolepá oslava ukončení dvou velkolepých kariér. V exibičním minizápase dvou ptáků si Martin Straka a Jaroslav Špaček proti sobě zahráli po boku bývalých i současných osobností plzeňské i národní hokejové historie. Martin mi zavolal, nemohl jsem odmítnout. Jsou to oba dva hráči, který v začátku kariéry to bylo spojený se mnou, takže to bylo nádherný a rád jsem to přijal. Po tolika letech se s tou kariérou rozloučit není nikdy jednoduchý, ale tak, jak postavili tady plzeňský hokej na nohy, je něco, co může celý hokejový prostředí jen závidět a my se z toho všichni můžeme jenom poučit. To i byl trošku takový, a to nechci říkat tím, že tady teďka je to o Stráčovi, o Špágrovi, ale je takový trošku sen si ze Stráčou zahrát. Martin, já si myslím, že jeden z nejlepších hokejistů naší historie a co víc dodat. Já jsem rád, že můžu s ním spolupracovat tady v plzeňském klubu a zažil jsem s ním jak na Gánu, tak mistra světa a sladmý zlatý medaile a jsem rád, že jsme Plzeň dotáhli k titulu. Já si myslím, že jsme si padli do oka. Bylo to čest tam dneska s ním být na tom ledě a vůbec s ním dělat každý den, si toho velice vážím. Exhibice skončila smírně 5-5, ale pod střechu aplaudující plzeňské arény vystoupaly dvě daleko významnější číslovky. 6 a 28. Takže poloučení s Jaroslavem Špačkem a Martinem Strakou, teď připomínka další legendy, která strávila 22 sezon v naší nejvyšší soutěži. Patří mezi 7 statečných, kteří v extralize odehráli více než 1000 zápasů. A je docela stylové, že v té loňské své poslední sezóně se Jiří Hanzlík, kterému teď předává dres právě Martin Straka, dostal o jedno utkání před další plzeňskou legendu současného ředitele extraligy Josefa Řezníčka. Josef Řezníček 1035 zápasů, Jiří Hanzlík o jeden více. A je to stylové, že se loučí právě dnes, protože on za tým svého dnešního soupeře Plzně, tedy Karlovy Vary, vybojoval stříbrnou a zlatou medaili. I když je potřeba říci, že zatímco na tom plzeňském titulu předloni se výrazně podílel, dal vlastně gól tehdy ve čtvrtfinále, semifinále i ve finále, tak v té zlaté sezóně Karlových Varů měl velkou smůlu, on totiž